upoutávka na budoucí scénář. Ano. A to je teď, prosím vás, je to upoutávka na nový scénář Saši Gedeona. Májové milování s krásnou dívkou v autě vám předvede Josef Polášek. Ahoj. Tak tady můžeme vidět vynikající vystoupení kolegy Josefa Poláška. Tato scéna se vlastně stala před obrazem jedné ze scén nového filmu Saši Gedeona. Škoda jen, že se pro roli počítá s jiným hercem, než je Josef. Mladším, hezčím, který bude dokonce obrýlený a prý ani nebude z Brna. Tak to byl hezký moment. Škoda, že Josef je jenom modelem 1:1 pro jiného herce. Je to vynikající klaun. Škoda, že tu s námi není pan prezident. Ten je prý na nějaké zahraniční cestě. Tak doufejme, že i tam sbírá nějaké ceny. Naposledy se stal doktorem v Taškentu. Stejně jako můj kolega, doktor Vladimír Kokutuladze. Postuj. No ne! Stop, Sašo, kde máš střihače? Tak když ty pryč oba dva tady. Saša musí brzy točit. Polášek!